Potřebuje vaše zařízení opravu? Nabízíme bezplatnou diagnostiku. Vyzvedneme a doručíme přímo k vašim dveřím, žádné telefony ani cesty nejsou potřeba. Pošleme vám cenovou nabídku před opravou a pokračujeme pouze pokud ji schválíte. Jednoduché, transparentní a profesionální. Odkaz v popisu. Se zaměříme na to, jak extrahovat BIOS z Lenovo IdeaPad Flex 5. Tento proces je důležitý pro uživatele, kteří chtějí upravit nebo obnovit BIOS. Začněme seznamem potřebného nářadí. Nejprve budete potřebovat křížový šroubovák, jemnou pinzetu a antistatický náramek pro ochranu před statickou elektřinou. Prvním krokem je vypnutí notebooku a odpojení všech kabelů. Následně odstraňte zadní kryt pomocí křížového šroubováku. Je důležité si pamatovat, že některé šrouby mohou být skryté pod gumovými nožičkami. Pokud si nejste jistí, kde se nacházejí, podívejte se do uživatelské příručky k vašemu zařízení. Jakmile máte kryt odstraněn, uvidíte komponenty notebooku. Hledejte čip, který obsahuje BIOS. Obvykle je to malý integrovaný obvod, který je označen jako BIOS. Pomocí jemné pinzety opatrně vyjměte čip z desky. Dejte pozor, abyste nepoškodili okolní součásti. Pokud si myslíte, že je to příliš složité, pamatujte, že nabízíme profesionální diagnostiku bez závazků. Naši odborníci jsou připraveni vám pomoci. Dalším důležitým krokem je čištění vnitřních komponentů. Použijte stlačený vzduch k odstranění prachu a nečistot, které by mohly ovlivnit výkon vašeho zařízení. Jakmile je vše vyčištěno, je čas na extrakci BIOSů. Připojte programátor BIOSů k čipu a spusťte software, který máte k dispozici. Ujistěte se, že jste si připravili zálohu původního BIOSu, abyste v případě potřeby mohli zařízení obnovit. Po úspěšné extrakci BIOSu je důležité zkontrolovat, zda je všechno v pořádku. Pokud máte jakékoliv pochybnosti, neváhejte nás kontaktovat. Nabízíme také vyzvednutí a doručení domů, což vám usnadní celý proces. Žádné telefony, žádné cesty, vše vyřídíme za vás. Pokud se rozhodnete BIOS přepsat nebo aktualizovat, ujistěte se, že máte správnou verzi. Nesprávná verze může vést k nefunkčnosti zařízení. A nezapomeňte, že před opravou poskytujeme cenovou nabídku, takže budete přesně vědět, co vás čeká. Jakmile máte hotovo, jednoduše vložte čip zpět na místo a nasaďte zadní kryt. Ujistěte se, že jsou všechny šrouby správně utažené. Po dokončení všech těchto kroků můžete notebook znovu zapnout a zkontrolovat, zda vše funguje správně. To je stručný přehled extrakce BIOSů z Lenovo IdeaPad Flex 5. Potřebuje vaše zařízení opravu? Nabízíme bezplatnou diagnostiku. Vyzvedneme a doručíme přímo k vašim dveřím, žádné telefony ani cesty nejsou potřeba. Pošleme vám cenovou nabídku před opravou a pokračujeme pouze pokud ji schválíte. Jednoduché, transparentní a profesionální. Odkaz v popisu.